Ahoj, já jsem Martin Vávra, jsem masterem Bohemky. Mým fotbalovým vzorem je Cristiano Ronaldo a mým vzorem je Matěj Šendera. Ahoj, já jsem Matěj Šendera, jsem fyzioterapeut Bohemky a mým fotbalovým vzorem je Zinedine Zidane a mým fyzioterapeutickým vzorem je Michal Rukavička a masérským vzorem je tady kolega Martin Vávra. Čest. Prohrás. Co potím úplně to? Čtyřikrát nebo pětkrát? Tak počkej, já si vyberu. Čtyřikrát. Ano. Pam! Fakt, pam, jo. Pam! Bych řekl víckrát, čeč. To dělají teďka tři po sobě a předtím jeden, no. Ty vole, ne. Já neřeknu ani slovo, já těm, že já to všechno ustřihl. To byl ten střední záložník. Na P. Přemysl Bičovský. Na to, Bičovský. Já si teda myslím, ale nevím to jistě, já nechci to jako to, ale myslím si, že to byl Pavel Chaloupka. Ty vole, hezky. Načtenej, no. Děkuji. Ty vole, to není možný, ty vole. Bank. Tak to jim opět naprosto přesně. Byl to Sepp Maier. Ano. Typo. Kolego. Teďka už to musí přijít, ale. Ty vole, to není možný. Pojď po ty. Tak to bude 1890. Wolfhouse. Tolerance? Ty vole, počkej. Ty vole, remíza jde za mnou a teďka už to. Pátá otázka. Z 11. Víš to? No, myslím si, že to vem. No, ale když ti řeknu, že to můžeš dělat ty, tak to potom bude bod pro tebe. No, tak. Ale neuvědomí si, že to je Australan. Ale já si to pamatuju. No, myslím si, že to vím. To je... Nevím. Já si myslím, že to je gol Mebrachtu. Správně. Ti černý. No, právě. Ty vole. A tak jako, co mám dělat? A já jsem na všechny otázky, kromě Realu Madrid, jsem odpověděl správně. Mighty Ducks of Anaheim. Správně. Ty vole, to není možný. Tak pojď mi dát ještě jednu šanci. Ne, nedám. Jeď, odpovídej. Třeba mě doženeš, třeba budeš vědět. Třeba. Já jsem se z toho spotil, ty vole. To byla Bčková sestava, ne? Mhm. Já si taky myslím, že... Kdo tam s ním byl? Drobný a... A Viktor Budinský.
To je, kdo tam byl? Berky. Berky nebo Marek Kouba možná tam byl. Já to vím. Byl tam Dan Zítka? Ty to víš? Já to vím, no myslím si, že to vím. Já nevím. Já si myslím, že to byl trenér golmanů mládeže Bohemians za 1905 Jaromír Blažek. Ano. Já ti pak řeknu, jako se mě pak ty kulace nepropadl. To nejde. Ne, proč? Já jsem to rovně vystříhal, co jí tady to mistrovství. Já to nevím, ale mimo soutěž, jestli si teda můžu typnout, tak si myslím, že to je nějakých 41 let a 8 měsíců, nebo něco takového. 39 let a 9 měsíců. Sebe blíž, to by měla jít za mnou, ne? 3 měsíce, teda. Co? Já jsem řekl mimo soutěž. Vím, co dáš? Co víš, aby to řekl, dáš taky. Řekni to a bude mít za to. Tak mi to řekni, co dáš? Neřeknu. Tak od teďka se nesmí kámen. Jo. Že jsem úplně idiot. Nesmí kámen prostě. Ne, jeden. To prostě není možný. Ty řekl, že se nesmí kámen, ale nebudu dát papír, ty idiot. A první tam pošleš papír. To je fakt málo. Nemá ta otázka. Počkej. První historicky doložený zápas. Právě to máš, fakt to dobře. Ještě jednou mi to řekni, prosím tě. 1989. Řekni mi to ještě jednou. No, to bude nějaká, to bude nějaký tak. No. Nevím, neodpovídám. Tak já to můžu jedině, přestaň si mi ten botou odečta, ne? Když to nevím. Tak já bych dal asi těch 1800. 94. No. Ty bys si vzal ve Bohemce titul, ty vole. Já jsem se 1890 a řekl jsem 1980. Jo, já nevím, tak jsi normálně. A tak co ty děláš, jako jak to děláš? Kouzlo. Ne, to není prostě možný. To je to kouzlo, co mi dokáže. Ty si tady normálně... Stanu a pustím si na peru. Ty si tady normálně nevystříhal ještě vůbec nic. A teďka ty vole mi dáš normálně káro. Když je to do televize. V 2012 to jsem ještě nebyl v Praze, to nevím. Jsem náplava. To nevím. Já si myslím, že to byla zastávka oblouková. Správně. Pražák. To udělal. Ale nechceš jít třeba na zákon, tady boreju. Tak poslední střížba? Poslední ne. Já dělám šanci. A co dáš? Papír. A dáš ho nebo ne? Zkus tam, uvidíš. Trumpet! Jedenáctý vole, stříš pojď, jedenáctý. Da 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 da. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg.
Byl zavřený na chvíli. Třeba... Ale taky nevím. Ale možná bych mohl zkusit zapřemýšlet, koho bych tam dal jako teďka místo něho. To proč nedělej. To ti pak zařízne. Já si myslím teda, ale nechci odpovídat. Byl to Ladislav Talpa, pánové. Opa.